Pohodový, prosluněný a především rekordní, přesně takový byl letošní už 23. ročník Rohatecké desítky. 8. květnový den totiž tentokrát do malebné obce na Hodonínsku přilákal v hlavních kategoriích více než 170 běžců. Oblíbený závod tradičně vedl ulicemi obce a jak už bývá v posledních letech dobrým zvykem, i tentokrát nabídl mezi jednotlivými běhy prostor také vyznavačům kolečkových bruslí. Běží všichni od těch úplně nejmenších dětí až po 70-leté veterány. Snažíme se cílit na širokou veřejnost, proto jsou tady ty vložené závody na kolečkových bruslích, štafetový závod na 4x300 metrů, kde chceme přilákat místní, aby se do toho zapojili. Snažíme se s toho udělat zábavné sportovní dopoledne prostě pro všechny, nejen pro sportovce. Rohatecká desítka je nedílnou součástí moravsko-slovenského běžeckého poháru a tomu odpovídalo i pestré startovní pole, které se hemžilo jak závodníky od nás, tak i ze sousedního Slovenska. Závod je oblíbený, protože se běží okruhy, běží 6 okruhů obcí, takže je to pro diváky velice atraktivní. Pro závodníky možná až tak zas moc ne, protože těch zatáček je hodně a to zpomaluje, ale myslím si, že ta trať je výborná. Musíme vycházet z toho prostě, co je, že nemůžeme zbourat baráky a postavit novou trať. Ale je to oblíbené, běží se 23. ročník, takže já si myslím, že tady Rohatec do seriálu plně patří a v každém případě závodníci sem jezdí rádi. Jako první se vyrazili s nástrahami tratě v nedělním prosluněném dopoledni popasovat účastníci dětských, žákovských a juniorských kategorií. A jak bylo na mladých běžeckých nadějích vidět, rozhodně své účinkování nebrali na lehkou váhu. Běželo se mě dobře, trať byla super, mám 800 ráda, běhám ji normálně na závodech, jakože na trati a určitě jakože se na příští rok těším. Já už jsem od malička běhala, teď mě to začalo víc bavit, našla jsem si jakože v klubu v Kyjově, jsem si našla hodně kamarádů a tak se tam teď hodně těším a trávím tam hodně času. Start hlavního závodu 23. ročníku Rohatecké desítky byl naplánován na 11:30 a pro ženské kategorie a muže nad 70 let byly připraveny celkem 3 okruhy v celkové délce 5 kilometrů. Závodníci v hlavních mužských kategoriích pak museli absolvovat dvojnásobnou porci, a tedy okruhu 6. Při 20. ročník Rohatecké desítky nabídl také v hlavních kategoriích příjemnou běžeckou podívanou. Jak mezi ženami, tak v závodě mužů přitom dominovali papíroví favorité. V ženách stejně jako v loňském roce zvítězila drnovická Irena Pospíšilová. Mezi muži pak svůj loňský triumf zopakoval brněnský Lukáš Kučera. Běželo se suprově. Počasí ideální. Pro někoho možná teplo, ale mě to vyhovuje tady takový počasí. Sice jsem tam trošku foukalo, ale nebylo to tak hrozný. Já jsem včera šla v Čehovicích desítku, tam to byl větší vítr, takže dneska dobrý. Jaká byla taktika? Jo, taktika, no, běžet od začátku tak svěžnější tempo a snažit se vlastně, aby mě nikdo neporazil. No, tak minulý rok, když to vezmu, tak tam se mě sešlo úplně všechno, co bylo nejlepší, takže mě utekl traťák vlastně o 5 vteřin asi. Jo, což jsem ani nečekal, že bych šel takhle rychle. Letos nějak na tom nejsou úplně tak, jak by si představoval. Je to furt takový, jakože nejsou schopný pořádně zabrat. Tohle byl vlastně můj nejrychlejší závod letos, asi vlastně jsem šel, myslím, tohle je 4. závod letos. No, jinak teplo je docela dost a tady je to takový hodně nevyspytatelný kvůli větru. Jo, tady si člověk řekne, že mu foukne do zad, ale tam fouká proti, když se jde na zpáteční cestu, takže jako nic moc příjemného. No. Slunečné počasí a teplota vysoko nad 20 stupňů Celsia, to patřilo pro drtivou většinu běžců asi k největším nástrahám 23. ročníku Rohatecké desítky. Poprat se s tím ale snažili všichni statečně. Super, ale moc teplo. 14 dní jsem netrénoval, tak to bylo obtížné. Běželo se super, trať je rychlá a tu už tradičně bývá většinou teplé počasí, takže už jsme na to zvyknutí za tie roky. A já jsem spokojná, lebo toto bylo druhé místo v absolutnom poradí. Po druhém porade parada. Trať je celku rychlá, to počasí to trošku zpomalí, potom tretím čtvrtém kolečku, tak. Trať byla super celou dobu, i když v jednom místě bylo vlastně z kopce dolů, do kopce nahoru, takže tam ten dech trochu zlobil, ale jinak fajn, nežduchali jsme se, každý si dělal prostor a myslím, že každý chtěl vyhrát. Bylo to super, ale mohlo být méně horko, protože to teda bylo úplně šílený, jo. Toto se špatně v tom horku běhá, no. Bezva, bez problému, naprosto.
Byla nějaká speciální příprava na ten závod? Já jsem desát nějaká příprava, prosím vás. Obleču spartakiádní trenky a tričko a běžím. Svůj oblíbený závod si ani tentokrát nenechal ujít 79-letý Květoslav Hána ze Svatobořic Mistřína, který byl nejstarším závodníkem 23. ročníku rohatecké desítky. Tak mně se líbilo velice pěkně ta trať, počasí nám přálo, diváci nám hodně fandili, prostě já sem chodím už hodně roku, takže mně se tady v Hradci velice líbí. Organizace, všecko perfektně udělané. Tak já trénu tak 4x do týdne, těch 5-6, nejvíc 7 kilometrů jsem jako udržu, protože já už běhám 64 roku. Na toto byl můj 2109. závod. Přestože pro rohateckou desítku je vždy vymezen jen jediný den v roce, 8. květen, přípravy samotných závodů začínají už dlouho dopředu. O bezchybnou organizaci se přitom starají místní dobrovolní hasiči. Je potřeba nachystat, už někdy na přelomu roku se zajišťují dopravní povolení, zajištění trasy, co se týče dopravního značení, potom před tím samotným závodem nákupcem, nákup občerstvení, pití, fruka, oplatky a během toho samotného závodu je asi 25 lidí prostě tady v terénu, ať už v závodní kanceláři nebo na trati, aby byl ten závod bez problémů, aby se nestal žádný úraz, žádná nehoda, aby prostě všechno proběhlo tak, jak má. Rohatecká desítka je nejen vyhledávaným podnikem z pohledu samotných běžců, ale z pohledu obce také významnou sportovně společenskou událostí. Rohatecká desítka je v podstatě jedním z nejvýznamnějších sportovních klání, které v obci v roce máme. Je každý rok 8. května, je jedno, jestli je to středa nebo neděle. A fotbal se hraje každý týden, ping-pong každý 14 dní, hasiči závodí jednou za měsíc. A tohle to je atletický závod, který je tady jenom jeden. Proto je to pro tu obec velmi významné, sjíždí se sem opravdu hodně závodníků z celé republiky, ze Slovenska, ze zahraničí a mají možnost vlastně se podívat i po té naší obci. My se snažíme, když už sem přijedou, aby jsme pro ně měli i něco dalšího, kromě toho běhání. Takže loni byl první ročník, letos je druhý ročník, výstavy, trofejí, diplomů a pohárů. Takže závodníci, kteří zrovna neběhají nebo už doběhli, si můžou jít podívat na základní školu starou, kde jsou vystavené různé poháry a trofeje z jiných než třeba běžeckých sportů. A tak si zpestří to svoje dopoledne a odpoledne v Rohaci. Přestože jak ze strany diváků, tak i samotných běžců panuje z úrovní rohatecké desítky spokojenost, organizátoři na pověstných Vavřínech rozhodně usnout nechtějí. Tak zlepšovat se dá určitě vždycky všechno, to je taková obehraná fráze. My nemyslím si, že bychom byli dokonalí, určitě jde kam to posunovat, snažíme se každý rok hledat ty chyby a posunout se dál, ale myslím si, že naším cílem je zhruba to, co probíhá teďka, že je to závod pro širokou veřejnost. Nechceme tady Keňany, byl bych rád, kdyby se sem třeba někdy ukázala česká špička, ale rozhodně z toho nechci dělat republikové mistrovství, ale spíš prostě závod pro širokou veřejnost a pro místní. Já věřím, že rohatecká desítka s náma bude ještě spoustu let. Některé jiné závody na okrese už mají třeba 50. ročník, víc než 50. ročník, běh osvobození Vacenovic. Takže já věřím, že s pomocí sboru dobrovolných hasičů, kteří jsou hlavním organizátorem, my obec jako přispíváme nejenom finančně, ale třeba i stany, tak věříme, že ta spolupráce bude nadále pokračovat a že se dočkáme ještě dalších desítek ročníků.